no, ty kreténe, máš dobrou kšertovkou, vole. To si o sobě myslí. Máš dost dobrou kšertovkou. Ty vole. Dál. Hej, ale to jsem chytal na poslední Saj. Kurva. Fuj. Vydechni si a nadechni se. A celý balonek, pojď. Pojď. Pojď, jo, to dáš. Jdi do prdele s tím telefonem. Hele, nevylej mi to. No, dobrý. Jak ty myslíš, že mluví úplně normálně? No, Dobrý, To je hlavně. U mě to bylo. To je moje, ty pičo, Jo, a kde mám já teda? pičo, na mě polevou, kurva. Už jsi toho hečka bez vylízenej. Klub je zahoděn foťák. ty máš vypitý